Ve Svitavách v současnosti probíhá rekonstrukce a přístavba psychiatrického oddělení Svitavské nemocnice. Původní prostory v klášteře u kostela svatého Josefa se budou kompletně rekonstruovat a kapacita oddělení se přístavbou dalšího domu zvedne na dvojnásobek. Ve starém se změní prakticky všechno. V přízemí budou ambulantní provozy, jak v té staré části, tak v té nové části. Prostory pro stacionáře, pro pracovní skupiny. V prvním a ve druhém poschodí budou lůžková oddělení. Lůžkové psychiatrické oddělení je pouze ve Svitavách, pro celý okres, bývalý okres Svitavy. V okrese Ústí nad Orlicí sousední vlastně lůžková psychiatrie akutního typu. V téhle chvíli není, takže předpokládáme spádovou oblast minimálně těchto dvou bývalých okresů. Na oddělení bude 55 lůžek, což je vlastně více jak dvojnásobek proti stávajícímu počtu 25. Jsme přesvědčeni o tom, že ta stavba zapadá do nového konceptu psychiatrie. Přepsychiatrie je obor, který se teďka bude výrazně měnit v nejbližších několika letech. Z nejrůznějších důvodů vlastně cílem je hlavně převést péči o pacienty co nejbližší k přirozenému prostředí, to znamená nejbližší k jejich domovům a vlastně k místu bydliště. To znamená větší odklon od léčeben, které jsou umístěny poměrně daleko do místa, kde ti pacienti mají své blízké a kde bydlí. Kvůli rekonstrukci je nyní stížený přístup do budovy kláštera. Úplné vyklizení starého objektu je v plánu do konce roku. Samotný chod psychiatrického oddělení by stavba neměla nějak výrazněji ovlivnit. Zdravotní péče bude poskytována v dalších budovách Svitavské nemocnice. Plicní ambulance, která je v přízemí, by se měla stěhovat na polikliniku, to předpokládáme, že proběhne do konce listopadu a v půlce prosince se přestěhuje lůžkové oddělení psychiatrie i s ambulancí do nově adaptovaných prostor, které jsou ve druhém nadzemním podlaží budovy rehabilitace. A tam teďka probíhá stavební příprava, měla by být hotová právě na konci listopadu. Ty prostory na rehabilitaci jsou dočasné, budou sloužit pro lůžkovou psychiatrii i tu ambulanci právě po dobu rekonstrukce a výstavby toho nového pavilonu. Pak se celá psychiatrie vrátí do svých původních prostor, do těch nových prostor a to patro, které jsme teďka nějakým způsobem upravili, začne sloužit zpátky pro účely spíš administrativní. Po rekonstrukci by mělo psychiatrické oddělení splňovat současné požadavky na zařízení a zázemí pro pacienty. Investorem akce je Pardubický kraj. Termín dokončení stavby byl stanoven na prosinec 2014.